Nazdar beskyďáci, vítejte na Solanci. Osada Solanec vznikla v roce 1583 z pasekářských usedlostí. Obyvatelé se živili domácím tkalcovstvím, zemědělstvím, prací v lese a pastevectvím, což je dodnes vidět na rázu krajiny. Stezka, po které právě kráčím, je středověká solná obchodní cesta, zvaná Solná stezka, kudy po nálezu soli ve Věličce u Krakova vedla od 13. do 16. století obchodní stezka z Uher na Moravu. Těleso této stezky bylo z větší části adaptováno na frekventovanou silnici z Hutiska do Velkých Karlovic, avšak její část, hojně lemovaná kříži, je dnes značená jako zelená turistická značka. Úsek, po kterém však právě jdu, není na turistické značce a jen jsem vám ho chtěla ukázat, protože se sem téměř určitě nikdo z vás ještě nikdy nepodíval. Tady máme jeden z křížů. Takže, Solanec patřil do Krásensko-Rožnovského panství, kterému v dané době vládl rod Kinských, hrabat Kinských. A právě hraběnka Tereza Kinská se rozhodla, že tuto středověkou obchodní stezku zpevní, a to z Krásna nad Bečvou přes Rožnov pod Radhoštěm, Vigantice, Hutisko, přes Solanec až do Velkých Karlovic. Cesta se začala zpevňovat jejím nákladem v roce 1819 a dokončeno to bylo v roce 1827. Na památku této události byl v nejvyšším bodě stezky vystavěn kamenný kříž, ke kterému se za malinkou chvilinečku dostaneme. Bývalá solná stezka vede přímo kolem vchodu horského hotelu Čárták, který byl založen také hraběnkou Kinskou, a to původně jako zájezdní hostinec. Není to sice potvrzené, ale je pravděpodobné, že na místě hostince stál kdysi portářský strážní domek zvaný Čarda, což je slovo, které dalo tomuto místu následně název. Tak a tady máme ten kříž. Takže datum dostavění, respektive zpevnění solné stezky Terezou hraběnkou Kinskou v roce 1827. Tento kříž byl původně celý kamenný, ovšem uhodil do něj blesk. Kříž se zřítil a zlomil. Velmi dlouho tady takto ležel, než si jej někdo všimnul, odnesl na opravu. Takže zatímco spodek tohoto kříže je původní a na svém původním místě, kovový vrch původní není. Ten původní kamenný vrch s Kristem na kříži byl zrestaurován a nyní se nachází u vchodu do kapličky v Leskovém ve Velkých Karlovicích. Pokud byste někdy chtěli přijet na Soláň, respektive na Třeštík, tady vidíte jedno ze záchytných parkovišť. Přímo na hotelu se nachází také webkamera, která vám ukáže, jaké je tady počasí. Nedaleko odtud se nachází také lyžařský areál. A zde máme informační centrum Zvonice, které zanedlouho bude slavit 15 let svojí existence. Zvonice
byla postavena v roce 2006 a má za úkol zprostředkovávat veřejnosti všechna dostupná fakta o historii Soláně, jeho obyvatelích, jejich životním stylu a kultuře. V informačním centru se nachází výstavy lokálních umělců, konají se zde různé kulturní akce, sympózia, sochařská, malířská a tak podobně. Mimochodem, Soláň je nazýván vrchem umělců. Soláň je ve skutečnosti skutečně kopec, kam se dneska sice nevypravíme, ale je to kopec, pod kterým se usídlilo mnoho umělců z okolí, malíři, řezbaři a tak dále. Proto je nazývám Valašským Olympem, podle těch velikánů, co se sem nastěhovali. Kromě tohoto záchytného parkoviště se zde nachází ještě jedno a potom níže u silnice jsou ještě další dvě. Mají ale podobnou kapacitu, takže pokud vyloženě nutně nemusíte, jeďte raději autobusem. Mezi Karlovicemi a Rožnovem pod Radhoštěm jezdí pravidelné autobusové linky. Tady už vidíte autobusovou zastávku. Nyní se spolu vydáme na druhou stranu hřebené, než kde je Soláň. Vyjdeme si kolem Šenku na hřeben Sadské tanečnice a dnes vás vezmu také na ni. Nejdříve se však podíváme na turistický rozcestník, abyste věděli, jak daleko to kam je. Dobrý den. Dobrý den. Jak vidíte, na Vsadský cáp je to 14,5 km daleko a rovněž na Třeštík 14 km daleko. My se však pustíme směrem k rozcestí pod Leštím, což jsou 4 km. A já vám na začátek této cesty přečtu jednu místní pověst z knížky od Oldřicha Šuleře Nic naláhného, málo co pravda. Na Horňákách žil kdysi jeden řezník a ten chodil široko daleko po jarmarcích a handloval s dobytkem. Jednou se vracel z trhu v Rožnově a nesl domů peníze utržené za krávu. Měl s sebou psa, kterého vždycky brával na cesty, protože doba byla nejistá a nebylo radno, aby se člověk sám vydával daleko od domova. Tomu psovi vložil pro jistotu do obojku celou tržbu. A učinil dobře. Když došel, to už za tmy, na Soláň přepadli ho zbojníci. Věděli už o něm, že půjde z jarmarku, kde prodal dobytek. Tušili u něho peníze a tak si na něho počkali. Z hurta na něho doráželi, aby jim peníze vydal po dobrém. Řezník se vymlouval, že žádné nemá, ale oni mu neuvěřili. Když nechtěl peníze vydat, zamordovali ho. Ale třeba, že mu přerabovali všechny kapsy, našli jenom pár krejcarů. Mrzutí nechali mrtvého řezníka ležet a stáhli se do hor. Pes zatím utíkal s penězi domů. Tam mu odebrali obojek, neboť tak to měli domluvené, a čekali, brzdili se řezník do škrábe do chalupy.
Bylo už k ránu a nikdo nešel. Jenom pes žalostně kňučel a trhal se jen vyletět ven. Konečně se domácí lidé dovtípili, psa pustili a šli za ním. Tak je pes dovedl až na vrchol suláně, kde ležel zabitý řezník. Na tom místě, kde ho našli, ho i pochovali a z peněz, které pes zachránil, postavili nad hrobem kamenný kříž. Pověstí o Soláni je mnohem více. Tuto jsem si však vybrala proto, že se za chvíli k jednomu reálnému kříži na místě vraždy skutečně dostaneme. Tak toto je takzvaný smírčí kříž a je velmi pravděpodobně jediný smírčím křížem v Beskydech. Když se dobře podíváte, na kříži je vyrytý nápis Inri Johannes Strues. Tady je zabitý v 1744. Mělo by to znamenat, že na tomto místě byl zabit nějaký Jan Střítežský v roce 1744. Ještě vám ten kříž ukážu takhle z větší dálky. A z druhé strany. V České republice se nachází poměrně dost smírčích křížů. K tomuto kříži nejbližší je ovšem, tuším, v Horní Lhotě, na jižní straně Vizovických vrchů. Smírčí kříže se stavěly v místě skutečného zločinu, hrdelního, například vraždy, jako právě v tomto případě. Musím ovšem podotknout, že toto není originální kříž. Mělo by se jednat o kopii, a originál se má nacházet ve Valašském muzeu v přírodě v Rožnově. Jinak tesání smírčích křížů byla součást trestu pro vraha. Pakliže zabil živitele rodiny, byl nucen rodinu odškodnit, ať už finančně nebo uděláním nějakého díla, nějaké práce. A zároveň byl soudem donucen vlastnoručně vytesat kříž a na místě vraždy jej umístit. V tuto chvíli se budeme sedlu Čerták vzdalovat a vydáme se směrem na Vsadskou tanečnici. Úsek je lesnatý. Nejdřív se půjde po zpevněné cestě, jako je tady ta, a později se dáme do stoupání po cestě lesní.
tady pod kopcem tanečnice, německy zvané Hexenberg, což v překladu znamená čarodějnický vrch. Kopec je 912 metrů vysoký a název tanečnice dostal podle pověsti navazující na pohanské obřady spojené s tancem a obětováním. Tanečnice je osmý nejvyšší vrchol vsetínských Beskyd a celkově v Beskydech není jedinou tanečnicí. Proto se někdy používá přídomek Vsadská tanečnice. Máme tu díky kácení krásný výhled na Beskydy. Moravskoslezské. Tamhle jsou Veřovické vrchy, sedlo Pindula, dokonce je vidět tady špička na Velkém Javorníku. Tady je Radhošť. Já vám to ještě přiblížím. Takže tady je Radhošť, sedlo Pindula a Velký Javorník. Ke kopci Tanečnice se váže jedna místní pověst, která praví, že kdysi v Karlovském údolí Brodská žila matka s dospělou dcerou. Dcera byla do světa a rajzovala po okolí po tancovačkách. Jednou ale matka churavěla a nechtěla svou dceru na tancovačku pustit. Ta ale utekla a v hospodě na čartáku protančila celou noc. Nad ránem se potom vracela ze zábavy domů. Byla zima, ale domů už nedorazila. Nalezli ji až dřevorubci příštího jara. A tak skončila nezdárná dcera. Jiné pověsti o jiných tanečnicích, například k té, kterou vidíme odsud, tamhle v masivu Radhoště, je taky jedna tanečnice přímo nad pustevnama. A je odsud vidět, je tady taková špitinka. Tak o té se zase praví pověst, že přes ní šla v noci děvčica, která taky velmi ráda tancovala a neuposlechla svou matku. A Bůh Radegast se na ní proto rozlobil a nechal ji skamenět. Ubočí kopce potom vypadají jako lemy sukně. No a prostě taková je pověst. Tak to je ona, rozcestí na tanečnici. A tady máme památník, který, byť poškozený, bývalo na něm napsáno, že to upomínka pohybu partizánských oddílů těmito místy za druhé světové války. Ještě se můžeme podívat tady na ten krásný výhled. A půjdeme zase dál. Ve směru červené značky. U rozcestníku pod Vsadskou tanečnicí odbočíme na neznačenou stezku, která nás přivede na jedno místo, které turisty navštěvované prakticky téměř vůbec není, ale přesto stojí za návštěvu. Jedná se o Jalovcovou louku, kde pramení řeka Bystřice. Řeka Bystřice odtud potom teče do Valašské Bystřice, do přehrady Bystřičky a po 16,5 kilometrech se vlévá do Vsetínské Bečvy. Stezka přes Jalovcovou louku by nás poté přivedla na samotu Šerhovny, o které si povíme později. Teď, než se dostaneme k prameni Bystřičky, se pojďme ale podívat ještě na ty jalovce. Jalovců je hodně druhů, v Evropě jich roste 10 a v České republice je originální pouze jeden, jalovec obecný. Jalovec má velmi kvalitní dřevo,
viděla, na Rošnovsku se z něj vyráběly například dýmky. Také jejich plody jsou velmi často používány a skrze tady tohle z toho využití nadměrný sběr jalovčinek a kácení a také změnou krajiny bylo jalovčí docela hodně zničeno a teď v České republice se nachází v hojnějším počtu, akorát na třech místech, z čehož jedno je Valašsko. Tady máme jalovce, poměrně nízké, ale jalovce můžou vyrůst i několik metrů do výšky. Jejich plody se nazývají jalovčinky a mají aromatickou vůni, která dodává vlastně aroma například do alkoholického nápoje gin nebo do slovenské borovičky. Dokonce se používají ve Finsku při vaření piva anebo ve Švédsku při vaření vánočního nápoje. Jalovčinky mají hořkosladkou chuť, sušené zralé se používají v kuchyni. Jistě to znáte při přípravě ryb nebo při přípravě zvěřiny. Jsou výborné, jako i ze zdravotního hlediska. Jejich konzumace ovšem nesmí být nadměrná a není pro každého. Jalovčinky jsou močopudné, prokrvují, takže například pomáhají při trávení, při nadýmání. Vylisovaný olej z nich se používá při masážích, když má někdo problémy s křečemi nebo s revma. No, a tak. Mimochodem, jalovčinky dozrávají jednou za 18 měsíců, jo? Takže když přijdete do takového jalovcového háje, keře nebo louku, ne každý keřích, každá rostlinka bude mít nějaké plody. Měli jsme štěstí. Teď se pojďme podívat, ale k tomu prameni Bystřice. Ten je označen kamenem s nápisem a voda z něj by měla být pitná. A podívejme, tady je. Takže tip pro turisty, kteří tu ještě nikdy nebyli. Tady je pramen Bystřice. Zajímavé místečko na zajímavé louce. A pokud poteče, nebude zrovna vysušený, tak se můžete klidně napít. A my se teďka vydáme ještě na osadu Šerhovny, nebo na samotu Šerhovny, která je tamhle tím směrem. A já vám o ní také něco povím. Horská samota Šerhovny je spojena s působením portášu Valašského bezpečnostního sboru, který chránil zemskou hranici mezi lety 1638 až 1830. Šerhovna je slovo, které má stejný význam jako šatlava, vězení nebo cela pro obviněné. A střežena byla takzvaným šerhou. Samota na horním konci Valašské Bystřice sloužila jako dočasné vězení především pro Bystřičany, kteří koncem 18. století pašovali tabák z Uher nebo zbojničili. Portáši se tu scházeli na pravidelných schůzkách a nocovali tady. První výskyt slova šerhovňa je zároveň spojený s prvním výskytem slova zbojník. Neví se jistě, jestli šlo o tuto konkrétní šerhovňu nebo nějakou jinou, ale je to zajímavé. A tímto leteckým záběrem se s vámi pro tentokrát opět loučím. Mějte krásný zbytek dne a někdy v Beskydech. Naschledanou.